Dosud nevídané policejní manévry byly k vidění na brněnské přehradě. Česká televize byla jako jediná u toho, když jihomoravská zásahová jednotka nacvičovala vůbec poprvé zákrok na lodi. Dnešní cvičení plánovala policie dlouho dopředu, takže nijak nesouvisí se současnou zhoršenou bezpečnostní situací v Evropě. Jihomoravská policejní zásahová jednotka použila při nácviku čluny i vrtulník. Cíl byl jasný – zneškodnit teroristy, kteří obsadili loď. Ostatní typy přepravy hromadné dopravy osob, ať už autobus, vlak, letadlo, máme nacvičeno. Parník je takový trošku specifický prostředek, takže ten nácvik se provádí poprvé. Policisté si vyzkoušeli 3 situace. Zásah na lodi u břehu, na lodi stojící na hladině a na plující lodi. Samozřejmě by tomu předcházela celá řada jiných opatření, ať už využití policejních vyjednavačů, ale důležité je nacvičit, jakým způsobem ten tým dostat bezpečně na palubu, zajistit palubu a zajistit bezpečí rukojmích a zneškodnit pachatele. Na příští rok plánuje policie podobné cvičení, ovšem v mnohem větším rozsahu. Do posledního detailu bude napodobovat skutečné ohrožení lodi a zapojí se do něj všechny ostatní útvary policie, záchranáři i hasiči. Z Brna Michal Šebela, Česká televize.